Další výzvy. Ano, to je přesně to, co nás čeká v dnešním zápase proti Detroitu za Cedníka v bráně. Teďka mi to zmizlo a hned vám to ukážu vpravo. Mám získej za 3 zápasy další týmovou hru, alespoň známku, jakou tady vidím B+. A v příštím zápase mám obdržet maximálně 2 goly. Takže se na to vrhneme na Detroit Red Wings. Doufám, že se mi dneska zadaří, že mi tady hodíte like, pokud nemáte, tak ještě odběr. No a že mi budete fandit, pojďme na Detroit. Jestli nesplním tu challenge, že obdržím maximálně 2 góly, tak požádám znova o trade po třetí nebo po čtvrté, už to zkusím a třeba se to tenkrát podaří, uvidíme. Záleží na tom, jak dopadne tento match pro mě, jestli se mi podaří udržet góly Detroitu pod hranicí 2, anebo jestli zase dneska budu failit a dostanu spoustu gólů. Každopádně teď se pojďme soustředit na svůj výkon, hned faul a my budeme hrát oslabení. Artemi Panarin na trestné lavici a na mě platí asi první střela výborně, první zákrok na pohodičku jsem zvládl, vrána, veleno, střela do lapačky, rozehraju to, nechci tady bůli, výborně se zbavujeme puku z našeho obraného pásma, můžeme si trošičku oddechnout. Tyto už tohle zase vají na mě, tak co bude střela? Bacha na to, oh, výborně, ty vogo, musím tam přilepit, jak se to odrazilo haluzácky, to si dáš strandu, to se odrazilo od boku té brány. Přímo na hokejku toho, ale ten zmetek to ještě trefil, tak to si děláš strandu, ne? Dívejte se na tu holost, to v životě nechtěl, on to chtěl pod sebe, místo toho trefil boční síť brány a tento baseballově trefil, já už jsem se přemístěval na druhou stranu. Taková smůla, jej. Radko Gudas hraje tady v Detroitu v simulaci NHL 23, proti nám teď pouze nahodil puk a má ho Fox, ten se snaží něco vymyslet, ale vymyslel pouze přidávku na Fabryho, který je ale hráčem Detroitu vrána. Výborně, ozbrojen, Tarašenko za naší bránou, tam bojuje o puk s hráčem Detroitu a nakonec jako vítěz vyjede právě Tarašenko, výborně. Fox posune to dál na Panarina, Panarin zatáhne ručního pásma, zkusí vystřelit, ne, nachází Zibanejada a ten si ne, přehodil puk na forehand, aby mohl střílet. Teďka pěkně našel Panarina před bránou a ten backhand nenašel mezírku ve výstroji brankáře, nevím, kdo tam je, Dilikovič nebo někdo takový. Dává to přece z první třeba dobrá, ale lamač kotníku holení. To sice byl, ale neprošlo to na brankáře Detroitu vrána, střílí, výborně, zákrok mu, já to rozehraju, protože můžu klíčku rozehrát, Miller, na modrou na Lindgrena, Lindgren skoro ztratil puk, ale ještě udržel pásmo, výborně, Pacioretty, zkusit se dnes, zadívaný já našel, tento mohl radši už vystřelit, sakra, místo toho jsme na puk přišli, Horvát, přijal teďka Kapokako, ztratil puk, ne, nestratil, no, nakonec ho skoro ztratil Lindgren, Kapokako, a už to pojďte hoši zatáhnout do účného pásma. Ano, Pacioretty, výborně, střela, zkusil to na bližší tyč a tam to bylo přikryté brankářem Detroitu, Bohorva, už to jde zase směrem na mě, ale rychle, dobře se vrátil Kápok, jako ne, nakonec střela bude, lapačka Cedníka připravená, můžu to rozehrát zrovna, další solidní zákrok z mojí sbírky, Chris Kreider, pojď, dej si to na střel, výborně, a střela, ne, zase odzbrojený rychle, ale nakonec si dal zpátky puk, vyzkoušel to, pozornost brankáři Detroitu, ale ten byl na to připraven, zabránou teďka souboj, Chris Kreider viděl jako vítěz a Andersen chytá v Detroitu, přikryl puk, bude budy. Chris Kreider po pravé straně zkusí zatáhnout ručného pásma, dobře tam pěkně udělal klíčku kolem antrenou, nachází Filipa chytila a tento zavěsil. Výborná akce, Chris Kreider, krásná nahrávka na Filipa chytila a ten tam dobře našel mezírku. Teďkom ve výstroji Andersena a my srovnáváme na jedna krásná akce. Podívejte se na to, krásná nahrávka, krásná žabička a chytil nekompromisně, to tam zapálil. Zkusí přejít zemnou druhou, ano, bude střílet, zkusil vystřelit a ta střela mu vůbec nesedla, silou mu to po hokejce. Chris Kreider ještě vybojoval puk, dával na chytila a ten posunul na Foxe, Fox dobře na Millera a tento zkusil modré napálit přímo na bránu. Výborně teďka pressing Chrise Kreidera, zase znova Miller, na pravé straně Fox, Ervidsson chytil, dal to na střed, pojď Fíťo, další gol, dobře to zkusil po zemi na betony brankáře Andersena a ten byl připraven ze své výstrojí. Fox dostal teďka tvrdý hit u mantnelu, ale rychle vstál a může zase hrát dál. Steel z Detroitu na puk a bacha, teďka to jde vana. Ještě šmarek, to si děláš strandu, to nedělal, já jsem stál, proč mi ten brankář vyjel desi dopryč. A teďka bude střela, výborně, na teďka to minulý, tak teď jsem měl obrovské štěstí, nechápu, jak jsem byl tak moc vyjetý, hoši, že bych to tak nechtěně mačkal. Ty tlačítka nebo ty páčky, když jsem se dívám, ale to se mi nechce věřit, ten brankář úplně vyjetý, ještě že tak. A ten puk si zebral, teďka jde směrem na mě, bude střílet nebo co vymyslí. Musím tady dávat bacha, vedu to sem, dobře. Dobrá, co aspoň zabrány, Trouba naštěstí to tam vyřešil a našel Tarašenka, který má spoustu místa, mohl být sám, zkusí vystřelit, střela výborně. Ale brankář opět Andersen připraven, Zibanejada vybojoval puk pro nás, Tarašenko dává na druhou čáru,
Střela dobrá, ale trefil přímo spoluhráče Tarašenka do hrudi. To muselo štípnout Tarána, ale pozor, velmi přestavou hru, tam byl nějaký trest pro detroitského hráče za nedovolené bránění. Pojďme tu přestavku využít, byly vyhrané. Ervicen střela, okamžitě střela. Po zpracování přestovka využitá za 3 vteřinky, není co řešit, dobrá práce našich borců, krása, vedeme 2-1. Tak to bych si nechal líbit, 2-1, Hronek ale teďkom na zadinu, bacha na to, nebude střela, tady musím přikryt tu tyčku bližší, puk má trouba, ať to tam už zase nějak neprojde, střela, ne, toto nenašlo, musí to nahodit za bránu a to je poslední 6 vteřin, teďka už se nic nestane, půjdeme do druhé třetiny za stavu 2-1. Máme před sebou druhou třetinu a já pro vás mám další otázečku, abych se od vás taky něco dozvěděl, aby jsme měli se nějaké komentáře do videjka a ta otázka zní, jaký je váš oblíbený český brankář v nejlepší hokejové lize světa aktuálně chytající? Je to Petr Mrázek, je to Rittich, je to Vaněček Vítek, je to Karel Vejmelka, kdo to je? Napište mi to do komentářů. Já osobně musím říct, že jsem docela fanouškem k Vejmelky, protože se ani nebyl v draftu a z českého Brna se probojoval až na jedničku, na pozici jedničky Arizony, kde chytá víc než dobře, má to těžké za obranou Arizony, ale daří se mu tam, takže za mě je to Karel Vejmelka. Napište mi do komentářů, kterého českého brankaře v NHL máte rádi vy. Teď už další bude v útočném pásmu, vyhrané Fox střela, nedává to dobře, backend na sebe, Fox střela, našel lapačku Andrzena na další bully. Ale ten byl připravený na tuhle tu možnost, zadina, půjde do střely, střela, teďka tak, takže mi to lízlo lapačku, jinak to mohlo skončit v bráně, Pacioretty, teďka boj u levého mantinelu, zadina bude střílet, lapačka, zadníka byla na svém místě, dobrá práce, dobrá střela a dobrý zákrok ode mě, nalevo je zase znova Pacioretty a teďka tam dostal tvrdý hit, mu ten puk vypíchne jeden z našich obránců, bohužel nedovoleně a půjde si sednout na 2 minuty za nedovolené bránění. Bully vyhrané, hráčují, to je tu Vránova střela stečovaná, ale na mě ani nedoletěla, takže můžou okamžitě vyhodit naši borci. Dietro už je zpět v určitém pásmu, bude střílet, lapačka cedníka budu držet. Faber už je zpátky, ale našel pouze Kápa Kaka Volker, našel Valena Bacha, Steelova střela, stražená mimo naštěstí, Steel. Na Fabryho, souví střela výborně, nevím, to nebyla tyčka náhodou, myslím, že to byl spíš zákrok, Bacha, ať se nepřemístím zbytečně moc. Jdeš, devíl, ten brankář. No, kde to je? Ježíš Maria, je to ten ovladač podělaný. Ježíš, co jsem to dělal, že jsem teďka mačkal dítě k té pravé tyčce a místo toho ten brankář mi odjel úplně někam jinam, pes zmatený kurně jakýsi. Ježíš Maria, to bylo teďka obrovské zmatky v naší bráně a v mojich rukách hlavně s ovladačem. Ne, toto ne, toto nemělo být gól. Do prkvančic Hronek, Fabry, Vrána. Já jsem jim to teda ulehčil hodně tomu Detroitu teďko, moje chyba, sakra, co to bylo? Krátko Gudás, bere si puk ze svojí bránu, našel zadinu. Hroňás, co udělá? Co vy myslíte? Zatáhne to ročného pásma, vypadá to, že ano, a půjde střílet. A to bylo pozor na to, to nebylo docela nepříjemná střela. Toto ne, já ho mohl nechat tak vystřelit, sakra, jak byl obsazený, dával tam bombu z nápřahu. Našel tam přesně u levé tyčky místo další gol, Detroit vede 3-2, tak challenge už jsem zase nesplnil, ale bylo to těžká střela na chytání, dobře jim to tam spadlo, no ale problém je v tom, že... Bože můj, toto je tak špatný brankář, ten cedník opravdu je cedník, dej, to je hrůza, 2 góly během 2 minut, nebo během minuty a toto byl teda opravdu laciný gól. Ježiš, toto se chytá, podívejte se na to, to ani nebyla střela, to jsou reflexy jak 5letého dítěte, do prkvančic. 4-2, ježišmarja, no nic, prostě New York Rangers mi to očividně nejde, budeme muset požádat zase o trade. Na Raymonda, Raymond to zatahuje ručného pásma, vypadá to, že se mu to podaří, dává na střed, Bohorová, střela stražená mimo mojí klec, Bohorová, další střela, kde je ten puk, aha, mám ho já. Vypadá to, že se jim podaří přejít do útočného pásma, Vrána nahý na strozu a Tarašenko dobře puk vypíchl, může zase otočit pro změnu hráč v modrém dresu, ale nepřešel přes dobře připravenou obranu Detroitu, Hronek bude střílet, vypadá to, že asi ano střela, naštěstí minula moji bránu, teďka už se musím bát každé střely, protože to, co jsem dneska pustil, to je katastrofa, Panarin, nepřišel puk, výborně, posunul to na Millera, Miller zatáhne do ručného pásma a zkusí dávat dobře našel Tarašenka, ten nevymíchal brankáře Andrzena, ten se nenechal rozhodit mícháním puku a tento puk vyrazil mimo svoji klec, Hronek zase znovu na Vránu. Dobře, teďka tam dojel jeden z našich, Tarašenko, Pacioretty střela, minul, škoda toho, dobrá šance, Tarašenko chytil to, zkusil, dobře, ne to není chytil, to je, nevím kdo to je, Žirů myslím, 28. To zkusil Zuhul, ale znova Andrzen připraven, dobrá šance, Bohorvát, nepřešel to z našeho branu, no nakonec se k tomu puku ještě znova dostal,
Horvát bude střílet, střela, výborně, to držím já, to chci rozehrát, ale mám se teďka hodil do svojí vlastní brány, ale naštěstí to všechno dopadlo dobře. Tarašenko, dává si to směrem na střed, vyměňuje si místa, dobře nachází Žiru se, Žiru pod sebe na Milan, Milan zkusí propálit ještě teďka baseballově další dorážky, ale ten puk není možné procenit za brankáře Andrezena. Tarašenko se dostal znovu k puku, backhandem to zkusil nahodit do ohně, ale tam obrana Detroitu stála pevně připravená. Žiru, znova Pacioretty, Lindgren, trouba, střela, stražena nad, vysoko nad. Má trošičku problémy s naší obranou Raymond, ale ten už je v útočném pásmu, bude střílet. Je to střela lapačka cedníka teďko připravená, není možné, posledních 5 vteřinek vypadá to, že už se nic nestane, pokud neudělá chybu Jacob Trouba, to taky neudělá. Jdeme do třetí třetiny, tato třetina byla katastrofální z mojí strany. Ve třetí třetině musíme smazat dvoubrankové manko, které si na nás udělali hráči Detroitu. A pozor, ne na začátku třetiny, Zibanejad se toho nebojí a Radko Gudas, samozřejmě kdo jiný z Detroitu by to měl být než Radko Gudas, se pouští do bitky. Vypadá to, že zatím vyhrává trošičku Radko Gudas, ale ten má první helmu dole, Zibanejad mu teď trošičku nandává ty pravé háky a ta spodní hák mu tam taky dobře sedl. Teď Radko Gudas uhyl tomuto pokusu. Ale vypadá to teďka docela vyrovna, některý z těchto hráčů půjde první na led, vypadá to, že zatím ani jeden se k tomu nehodlá. Zibanejad dobře teďka našel další pěst a nakonec Radko Gudas zde k zemi jako první. Zibanejad vyhrává tento souboj, třeba nás to trošičku nakopne a my začneme dávat nějaké góly. Kvalitní bitka těchto dvou borců, tak uvidíme, co to udělá se zápasem. Filipa Zadinu, který může teďka sprintem přejet do útočného pásma, nedostal se tím do zakončení. Raymond, bacha na té levé straně, mám ten puk mezi betonama, dobrý. Další nebezpečné bude před mojí bránou, které vyhrávají hráči v modrých dresech, tudíž naši spoluhráči. Tarašenko rychle přichází do útočného pásma, bude střílet, ne, dává zpátky, dobře našel na středu Panarina, ale ten mohl radši střílet, místo toho hledal nahrávku. Vyhrabuli Fox, Tarašenko, výborně, Andrezen připraven, teďka z blízky zlikvidoval šanci Tarašenka. Dobře, to je obětí brány a Andrezen si připisuje další zákrok, dobrý tlak teďka z naší strany, ale Andrezen tam teďka postavil dobrou zeď z té svojí bráně. Sider, další dobrý pressing našich borců, Serango, Horvát, ale už vytahuje, že můžeme utočit my a to se zatím daří. Tarašenko, Filip chytil, zkusí vystřelit, dobře, ještě dorážka, ale opět se nám nepodařilo ten puk umístit za záda brankáře Andrezena pod sebe. Miller nachází Kreidera, ale ten puk ztratil, ještě se o to bojuje a to se mu docela daří. Dá to pod sebe, tam úplně puku bude první, ale Raymond, který zase může vyvést puk do útočného pásma Detroitu. Půjde do střely, nebo co bude střela, výborně, teďka musím to tam držet. Kde to je ten puk, výborně, nepustil jsem teď tady v tom důrazném souboji puk za svoji čáru a chytil, nenašel nikoho na prostředku hřiště, tam se dobře vrátil vrána, ale chytil má znova puk. Fox, pojď na celou, Filip chytá, dává předmělu, pěkně tam našel Kreidera, myslím, že to je 20, ale zase znova se dobře přesunul Andrezen, Lindgren, střela z první, výborně, znova Andrezen, Kreider teďka chytil, není možné teďka, co předvádí Andrezen v bráně v Detroitu. Dobrý tlak z naší strany, ale Andrezen teďka drží svůj tým, Jacob Trouba, Lindgren, Capocacco, Pacioretty, zkusil tomu to sučit backhandem, tam ta pravá strana byla odkrytá, ale Hinastroza už teďka zase může vyvést puk a zkusit něco vymyslet směrem na mě, střela vyrážička, bacha na to, je to nesplatné zpátky do brány, Pacioretty, na Pacioretyho, Pacioretty pojede do střely, ne, na Capocacca, ten nevymíchal znova připraveného Andrezena. Nedaří se mu přejít modrou čáru, tam je postavená hradba z bílých dresů. Tarašenko dává si na střed, střela, dobrá střela, ale Andrezen opět tu střelu viděl a rychleji přikryl do svých rukavic. Vůli vyhrané, krásně, Fox, ale tam teďka na špek to bylo a pozor, Raymond jde samostatně na únik na mě, půjde. No jo, to jsou ty moje nájezdy, nájezdy prostě, ne že bych uměl chytat něco jiného, ale nájezdy chytat vůbec neumím. Ta nahrávka byla na špek, jak se říká, tam to dobře vypíchl Lukas Raymond a zvyšuje už na 5-2, bohužel musím se naučit chytat nájezdy. Zase znova bílé dresy v útočném pásmu, Raymond střela, tentokrát jsem ho vyčapal Raymonda, Zibanejad, ale teďko Henault už ho odzbrojil, Filip Zadina, snaží se přejít přes naši obranu, to se mu daří, střela, já to jenom tak vyrazím do pravého rohu, Miller tam bojuje se Zadinou a vítěz je asi Zadina, protože to přikopl na Horváta, ten puk střela, dobrá bombička. Ale cedník tentokrát připraven, není možné, že to vyčapal. Za bránou, dobrý souboj, nakonec modré desvík. Tyjo, hoši, ale co to děláte? Přece ten Filip Zadina se nemůže tak dostat k tomu odroženému puku. A ještě mi to tam tak napravil přímo k tyčce. Další zákrok, teda tohle jsem nečekal tu střelu a mohl jsem ji chytit, ale bylo to fakt nečekané. No dneska to je snad můj úplně nejhorší výkon. Sami napište do komentářů, co si o tom myslíte, nebo co bych měl dělat. Ale dneska se vůbec, dneska normálně mám úplně
Nejradši asi nedám ani webkameru prostě na do toho videa, protože je to dneska úplná katastrofa. Styl bude střílet, dobrý, teďka jsem to aspoň vychytal, aspoň něco, že aby dneska nechytil ani covida normálně, když to bylo nejvíc tady. Ježišmarja, Hanault, dobrý, teďka už je ten puk pryč našeho daného pásma, tak Tarašenko zkusí teďko úplně něco vymyslet. Pojď střela, stečované čtyřikrát ten puk, ale nakonec to skončilo mimo bránu Andrzena, dobře tam presuje Panarin, ale nepovedl se mu ten puk hrát, Steel, Kapo Kako, dobře, nachází Pačurety ho na levé straně, zkus, a proč to táhnou zbytečně tam, kde si do rohu, nechápu, Žiru, stál si puk na backend, Lindgren, zkus to, Lindgren, střela, která minula brankáře Andrzena bránu, vrána teďka bude o puk a vychází jako vítěz, to vypadá Plandovský, to je nějaký Polák, či co? Fabry střela, konečně jsem taky něco chytil, vrána, Fabry znova, na dvakrát jsem ho vyčapal, Fabryho, au, teďka jsem měl trošičku problémy s rozehrávkou, ale nakonec se mi to podařilo, Pačorety, poslední 45 vteřin toho zápasu, ať už to skončí ten zápas, ten je úplně šílený, Kapo Kako lepře, teďka zastaven tvrdým hitíkem, Raymond, ještě zkusí dát jednoho gola na mě, už na mě vyzrál dneska jednou, bude střela sražená mimo, Gudas, dokonce i Gudas si jde zautočit, Bohorvát, Zadina, střela sražená, ani na mě neletěla poslední půl minutka, Filip Zadina, chyť to, rozehrej, nech to tady bude. A nakonec to má Raymond, teďka jsem to vyrazil na tyčku, tento zákrok, ale stále to mají Raymond, ježiš, má tak teďka horké chvilky v mojem obraném pásmu před naší bránou a teď jsem trošičku si vylepšil statistiky, ale nebylo to nic světoborného, sakra, pardon, Zibanejad. Pojď, tam ještě byla 5 vteřinek nás dělí od konce toho zápasu, 4, 3, 2, 1, odvážíme si debakl z našeho domácího stadionu, 6-2, potok tomu moc nepřidal, teda to se musí nechat, teda cedník samozřejmě, Andrzej jednoznačně lepší, no a úspěšnost střelby, nevím jaká bude, počet na mě ještě letěla, nevím kolik na mě letělo střel v tomto zápasu. Tak, letělo na mě 35 střel, 6 gólů, to bude úspěšnost něco kolem 80%, ne, to bude míň ještě. Kdyby na mě letělo 36 střel, 6x36, to bude něco hoši, nevím, nekaz netypuju odhadovat. Úspěšnost zákroku 82,9%, takže jsem nesplnil ani koučovu challenge, to je jasné, protože jsem dostal víc než 2 góly. Uvidíme, co dál. Jak jsem říkal, koučovu challenge jsem nesplnil, takže tady budou nějaké minusové body za dovedení, bych tak typl, a dokonce i do spoluhráčů, jdem se pokusit zase znova o trade. Tak jdem na to, další pokus o trade, myslím si, že už by to prospělo jak mě, tak týmu, protože New York Rangers se mi vůbec nedaří, špatně chytám a myslím si, že Rangers by potřebovali nějakého jiného brankáře než jsem já. Takže, chtěl jsem o něčem mluvit, ukončit rozhovor, přesvědčit, zkusíme to a zase ani do čtvrtého případu to nevyšlo, je to hrůza, je to špatné, nic se nedá dělat, nevím co dělat, abych se zlepšil, spoluhráči, toto minus, brankář, BBB. Do dalšího zápasu za New York Rangers se cedník, který postaví proti kosatkám z Vancouveru. A ode mě to bude už teďka všechno pro toto video, doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, zanechte ten like a zanechte odběr, pokud ještě nemáte, a taky follow na Instač samozřejmě. A napište mi do těch komentářů, který je váš oblíbený český nebo slovenský brankář v NHL, jak jsem říkal, za mě to teďkom asi bude Karel Vejmelka, anebo Vítek Vaněček, spíš Karel Vejmelka, to je jedno, oba dva jsou prostě parádní. Mějte se fanfarově, uvidíme se buď na streamu, nebo u dalšího videa. Čus.